natálky a jinu desky. Kámo, promiň já, ono to nejde poznat jo, ale víš, už mě poznáváš? Už mě poznáváš, nejsem plešatej. Já jsem myslel, že stačí streamovat večer, aby si mě lidi nepletli s checklaudem. Ale evidentně já si nesmím nosit kšiltovku by lidi viděli, že skutečně mám vlasy. Natálky nudeská je mi uprdele, ok? Natálka Nudeská.